Ahoj holky. Se teď s váma budu asi malovat každý den. Hele, tak dneska jsem vylezla ze sprchy. Umyla jsem si vlasy. To vám chci říct, jakoby tipy na vlasy, co mám z Japonska. Protože moje tchýně je asi 50 let kadeřnice. A jako v Japonsku samozřejmě jako služby a péče a tak, to všechno funguje jinak. Ta se jako z půlky věcí, co jsem jí jako řekla, jak se skoro zhroutila. Jinak mám vás takhle vzadu, abyste jako viděli tady, a když se takhle otočím, tak jsem hned u vás, jo. Vidíte, že tady mám furt toho běděra. Ten se mi tam znovu fakt udělal jako pro vás, nebo já nevím, jako normálně ho tam nemám. No a teď jsem si dala svoji, nastříkala jsem si svoji růžovku a dala jsem si můj olejíček. To je jako ta butýlka, to je od něčeho z Japonska. A měla jsem ho v jiný butýlce a tam mi právě jako upadla, roztřískala se, takže jako půlka olejíčku v prdeli. A druhá půlka teda tady zachráněna, akorát má nějakou zvláštní konzistenci. Si říkám, jako jestli se mu něco nepřihodilo. A stejně, já prostě nemám tu modrou Niveu a stejně si říkám, to je tak divný, když ji jako nemám, abych si na sebe něco dávala. Protože ona právě, jak jste tam někdo psal, tak ona je taková jako hutná, ona udělá prostě takový pěkný jako základ a ona má takový nějaký zvláštní, ona se tak jako třpití trošku. No ale dneska jsem chtěla použít tenhle make-up, Clinique, to je jako dražší make-up, jo, já mám všechny levný, to víte, ale tenhle ten, Clinique Beyond Perfection, tenhle ten doporučovala jedna youtuberka americká, nevím, jak se jmenuje, já už ji nesleduju zase, jako, ale, nebo nějak se mi někde ztratila, nevím, ale ona se mně hrozně líbila, prostě jako, jak je krásná. A pak vždycky udělala nějaký jako bez make-upu a říkám, ježišma, to je ona, problém, to by mě vůbec nenapadlo. Fakt krásná, ona myslím, že i líčila někdy, ježišmarja, no, tu slavnou zpěvačku jsem se s ní kdysi seznámila v Tokiu, no ty jsem tady zase mimo, já mám furt taky výpadky, no to je jedno. A ona furt říká, že tenhle ten je jako nejlepší a že má asi 50 000 barev, což teda bych asi řekla, že má. Tak jsem se ho koupila jako na letišti, stojí, hele, mám pocit, mezi 800 a 1000, podle toho asi jako kde a jak. Jinak ty gumičky tam mám na to, že kdyby ty výrobci jako trochu přemýšleli a dali to vyzkoušet nějaký ženský, tak já nevím, jestli jsem jako jedinej debil pod sluncem, který když si natře krém na obličej nebo volej na obličej a pak chce otočit jako, má tohle třeba zavřený trošku pevnic a chce to otočit a nemejt si mezi tím ruce a otočit cokoliv koupelně takhle kulatýho, tak to jako prakticky nejde, že? Tak když si tam dáte gumičku, tak pak to jde, jo. Třeba takový ty špunty ve vaně, jak je ne ten klasický, jako zamáčknete, ale takový ten, jak se tak jako otáčí nahoře a je to kulatý většinou, no tak jako když mám ruce od šamponu nebo od balzámu nebo od pěny nebo vůbec mokrý, tak to prostě jako neotočím, že? Když na tom špuntu leží celá ta tuna té vody, co je v té vaně, no tak jak to mám jako asi otočit, to fakt jsou taky primitivové. Já si říkám, jako zkuste to občas ty vaše výmysly dát jako lidem nejdřív použití. No a tenhle, jako on je to vlastně foundation and concealer, takže jako make-up a concealer je, no, poraďte mi někdo, jste tam už někdo? No, když vás potřebuji, tak nejste. Concealer, no, korektor. Jako v jednom, jo, takže teoreticky si to můžete smíchat i doma. A tak s vámi uvidíte, jo. Má to úplně debilní prostě samozřejmě zase použití, jo, protože tady tím, tam jako vědete, ani se s tím nemůžete nikde jako v tom otočit nějak. Stačí malinko, jo, takže tohle už je možná hodně. A umíte si představit, jako kolik toho make-upu je tady na těch stěnách, kolik ho pravděpodobně je tady a vůbec ho nikdy nedostanete ven, jo. Za tu cenu teda by si mohli dát práci s tím vymyslet něco, že ta ženská to fakt jako vypotřebuje úplně do mrti. Zase je to skleněný, ještě je to těžký sklo, takže jako klasika, kdyby mě to řáplo tady, tak se to celý roztříská. Jako já stejně chci provést pokus, chci to nechat odříznout a zjistit jako kolik tam toho produktu zůstane. A vidíte, že fakt jako na první dobrou všechny moje fleky a tak jsou pryč. Takže jako dobrý. Tadyhle si dám na toho beďára a ještě si dám tady na ty svoje country girl tvářičky moje červený. A já jsem si zase vybrala barvu, já si vybírám takový barvy, protože vidíte, že
ani tady nejsem ještě furt nějak jako vybledla, ale to se nějak ani neblednu, jestli jsem to jako pořádně založila loni. Asi jo, když je ten bazén, tak ono je to asi jiný. Tady si zase zamaskuju tu svoji jizvu. To jsem kdysi jako autíčkem naprala to někam. A brzdila jsem, nevím, proč jsem jako brzdila, no jsem byl volant, já jsem si zase myslela, že mi to nějak pomůže, nebo co. Ani mi to moc nepomohlo. Jsem byla rozsekaná úplně na cucky. Jsem šla zvonit na kamarádku a ten málem chudák vomdlala ve dveří, když mě viděla. Já jsem byla pen. Jak když jsem zakousla králíka v letu. Živýho teda. No, podívejte, jo, jenom takhle jsem si malinko ťupla. Beďar zmizel. Vypadá to dobře, že? Beďar zmizel, ale bobr mi, nějaký bívr mi tam zůstal. Nějaký, musím. Mám nějaký fousy nebo co. Jo, a tak no. No, jako škoda, že to takhle vyrábějí v takovýhle debilní tý butýlce. A fakt jsem si říkala, to jedině si to koupit, vždycky to rovnou nechá uříznout. A přendat si ten make-up do něčeho jako ideálního. Protože tohle to je fakt hrůza. Já mám ráda tyhle ty, to si běžte třeba do Sephory, tyhle ty krabičky a řekněte si, co chcete. Tady to mám, já jsem právě řekla, že chci krycí na suchou pleť, tak oni mi dali několik vzorečků. Vidíte? Vidíte, jak to zase nejde odevřít? To je fakt bomba. Kdyby to bylo hranatý, jak se to odevře, no, se mi to povedlo. A takhle vám do toho dají vzoreček, tady ten pravděpodobně jsem ještě nestihla vyzkoušet a už asi se usušil, mám pocit. No, ale jako tohle se mně líbí, no. A tak si tam běžte, to vám dá jako zadarmo, můžete si vyzkoušet pár těch make-upů doma. Tak, teď si umyju ručičky. A on je i takovej, tenhle ten je i takovej, že bych teoreticky si na něj vůbec nemusela dávat pudr. A normálně si jako nemusíte, když jako říkám, jako v mém věku jako nechci vypadat jako usušená mumie, takže jako si ho nemusím ani dávat. Ale já vzhledem k tomu, že ten můj koníček mě to prostě, on takhle dvakrát mě dá bušinku a už jsem jak zase country girl, už jsem zase flekatá jako, nevím, jako čundě. A teď si tam, jsem zapomněla, si tam toho dávám víc, normálně si dávám jenom tady, takhle, abych jako mohla udělat tu čáru mojí oblíbenou. Teď ji udělám jenom tady s tím, to je ten bronzer, jak jsem vám ukazovala v tom nějakým minulým tom. Vidíte? Vidíte to? Hlavně jako tady by to mělo být, jo. Tady má být takový ten nejtmavší bod, protože to je ten jakoby stín pod tou kostí. Teď to takhle jako rozsvrcám. A sáně dneska chci zkusit. Tady takový ten růžovější make-up, to jsem vám včera, vlastně jsem tam na tom videu o studu, co jsem dělala, jako a o tom, jak jít z kůží na trh, tak tam to je hodně celkem vidět a se mi to jako líbí. Je to takový jako hodně růžový. Je to hodně make-upu a ty fialový vlasy prostě, já nevím, mně to přijde jako, že ano, tohle jsem já. Já totiž jako ve své podstatě já jsem jako rebel, jo, jako džíny, všechno roztrhaný, Harley nebo kůň, válet se celý den někde jako se zvířatama a chlastat whisky a v noci courat po barech, jako jo, to je moje pravá přirozenost, jo, abyste si jako nemysleli, jak jsem jako nějaký guru ze toho, a to jako jsem taky, jo, ale prostě jako bohem, no. Vidíte, já se vždycky takhle natírám, prostě se takhle jako vždycky to natřu jako sem. No a teďko teda, yeah, ok, to se upadlo, klasika, naštěstí to se nerozmlátilo. No a naštěstí tyhle to jsou jako věci za stovku, jo, takže ježišmarja, se tady, počkejte, jsem to nějak rozepl. Bych tady za chvíli se neomylem, ne to, mi to neupadlo, nebyla jsem tady úplně na postru. To by mě vyhodili z YouTube. No tak sválně zkusíme tuhletu. A to je fakt tady takhle jako hodně jako nahoře, jo, v tom videu. A já vím, že jedna taková malá holka, někde jsem na ní narazila, taková jako youtuberka, má fakt asi několik milionů lidí, a ona je taková roztomlá, jaká srzička pihatá, strašně jaká jako srandovně, jaká pipi. A ta právě si to taky takhle matla, a ona tady má už takový jako fleky, a ještě si to tam jako namatla, a jsem si říkala, jo, to je hezký, to mě nenapadlo se takhle matlat vysoko. No sválně, no, tak co tomu říkáte? Ono to takhle úplně není v té koupelně asi, jako až takhle úplně tady. Hm.
No a zase si to utřu jako sem. Ten zbytek si nebojte, prostě si to všude utřete, natřete. Vidíte, jak se to spojí, jako v tom stylingu, jak vám říkám, to se spojí, tak tady se vlastně oko spojuje s tou tváří. No ještě tam přidám. Jakože mě to nevadí, když přidám, protože, jak říkám, prostě já za chvíli půjdu, velký jazyk mě takhle smlajzne a bude. A dneska tam nemám ani pandu, taky mám jako kruhy. Já nepročím nějaký kruhy pod těma očima, ale já mám pocit, že to je nějak jako věkem, jak ta kůže asi prostě tenkne, jak se to řekne, se stenčuje. Tak jakože asi tím, no a teď bych si tam jako dala tu pandu, ale jak vám říkám, to je prostě fakt, to je prostě, podívejte se, takhle malilinko a to je mrak, to je prostě strašně moc. Jo, docela to jako, někdy si můžeme udělat nějaký jako větší make-up, nějaký jako brutálnější. Ale jako vidíte, já to s vámi dělám pomalu, protože některý se ke mně přidáváte. Jste si jakože mi napsali třeba, že já jsem si dala kvůli tobě jako aspoň lesk a řasenku, no paráda. Hlavně si ale dejte ten základ na ten obličej, ten make-up, prostě nedávejte si to bez toho, to je fakt příšerný, to není možný, abyste prostě, by vám nebylo 20 nebo a neměli někde jako pory a fleky a žilky a já nevím co, to prostě není hezký. Zrovna tak není hezký, nebo je divný. Když je ženská nádherně vystylovaná a k tomu má masný vlasy a nemá make-up, to bych ji vždycky nejradši nakopla do prdele s prominutím, ať se jako probere. Když už si dá práci s tím, že se jako hezky oblíkne, tak pro boha Kriste pane, nemá 2 minuty na to, aby se aspoň na ten ksicht něco, nějakou tu tapetu dala. To je tak ošklivý, to je prostě fakt, si říkáte jako, nestihla nebo... Tím bych jako spíš i já začala, jako tím obličejem, než tím stylingem. No jako jo, mně se to líbí takhle růžovoučky. Potom se musíme se potom podívat z dálky. Takhle třeba jako v tom zrcadle, já ještě jak jsem krátkozraká, tak mně to připadá samozřejmě jako dobrý, ale otázka je, budu jak to bude vypadat venku. Že? No a teď zase, že jo, rozšmrdlám. Jakože... Blending se tomu řekne jako správně, jako blending, jako rozetření nebo co. No a teď ty moje černý očiska, že jo, nějakou lepku. Jo, ty vlasy, jo, takže, počkejte, já si musím přehodit vlasy. Takže vlasy, jo, moje tchýně, že jo, když mě třeba myjou vlasy v Japonsku, tak jednak jako naležat to. To si neumíte představit, jaká to je pohoda. Já nevím, jestli jste taky jako já, že nesnášíte, když vám u kadeřnice myjou vlasy a vohnutou hlavu máte jako prakticky, že máte pocit, že vám každou chvíli musí od toho krku odpadnout. Já nevím, jestli jak se mrňává, nebo čím to je. Ups, co je, proč tam nedržíš? Tak, mně ta voda prostě teče všude, po zádech, všude prostě. Ať dělají, co dělají, tak prostě vždycky mi to někde proteče, mám mokrý záda a tak, jo. Takže opravdu radost. To je jako asi třetí sušení. Nejdřív je klasicky jako ručníkem, pak je jiný ručník na hlavu, jak jste viděli. Teď je tohle, to je z Decathlonu, to je takovej ten nějaký, jakože by to mělo jako hodně nasát nebo co. No a pak ještě si něco navlíknu. No a takže vleže, jo, takže oni vás prostě jako sednete si na tu židli, položejí vás, dají vám přes obličej ručníček a teď vám jdou mejt vlasy, jo. Ale to je asi tak, nevím, 20 minut, půl hodina? Jako, ale tu, když na to nejste zvyklí, tak vám jako, taky jako pomalu odpadá hlava, jo. To máte pocit, že vám asi odpadne celá ta vlasová pokožka. Protože oni fakt, jako ne, že myjou jenom ty vlasy, oni vám myjou samozřejmě i tu kůži na té hlavě. A když jsem jako protestovala, tak oni jako říkali, jako co protestuješ, jako a jak si jako myslíš, že ti tu hlavu umejeme? A vysvětlili mi, že když prostě neumejou tu pokožku fakt jako silou, a to je pravda, tak ten mas a to všechno tam zůstává. A ten vlas prostě se nedokáže jako vyživit, protože je to vlastně jako zalepený furt. Jo. A
To opravdu, jako jo, když to dodělají, to máte prostě hlavu úplně... To je fakt takový rozdíl, to tady vůbec nedělá. A já jsem i kadeřnici říkám, nebojte se, jako mi přitlačte mi na tu hlavu. Ne, prostě to jako... Asi jsou naučením, nebo já nevím, ona sám říká, že jako nesměj, nebo tak, to zase v Japonsku nesměj, jako kdyby to udělali v Japonsku jako tady, tak prostě to bude, že to odflákli, jo. A teď to samozřejmě nechci říct, že tady někdo něco odflákává, ale oni prostě to jako musí umýt i tu pokožku té hlavy, jinak to nemá smysl. Jinak jako vlasy si může každý ošudlat doma, ale prostě, a to je opravdu jako intenzivní, že vlastně to i prokrví celou tu hlavu okay? A je to úžasný, jo. A teď, když to teda jako dodělají, no tak mi tam jde třeba nějaký balzam a tak, tak zase mě posaděj, přejdu si jako k zrcadlu a ve dvou, kde jste? Tady, ups, zase se mi to koruně, co mi to padá dneska. Ve dvou mě ty vlasy nejdřív jako ručníkem tamponujou, jako prostě takhle mě... Prostě takhle mě to jako oplácá, ale hele, jako co bylo, jako co je, jsem si crkla hlavu, nebo jsem jej zvětšil ručník, nebo jako co. A já říkám, to je dobrý, to už nemůžete vyfoukat, a oni jako, jsi se zbláznili, to bychom ti z těch vlasů vyfoukali. A teď ten čemu, co říkají, keratin, nebo co tam je? Že by mi to všechno z těch vlasů vyfoukali, oni říkali, a já říkám, ale to takhle mě to v Čechách nikdo... jako nevysušuje a oni, no to vidíme, taky to podle toho vypadá ty vlasy. Oni říkají, že prostě vlastně foukat se mají vlasy, až když jsou už skoro suchý a musí se prostě jako opravdu nejdřív vysušit, takže dvě stojí a prostě ručníčkem a teď pomalinku takhle mi tam pomalu jako a další ručník a takhle mě jako předsoušej. A fakt, když jsou teprve jako skoro usušený, takový jako, tak teprve do nich jdou tím fénem, jo, a zase jako mě vysvětlili, že když, a to si všimněte, jo, když si fakt dáte doma práci a taháte je dlouho a foukáte, ale ne jako vařícím fénem, jo, nesmí se jakoby přesušit, ale jako musí se opravdu dosušit, tak oni mě to vysvětlili, že když se to jako neudělá, jako když nejsou dobře dostatečně usušený, tak proto jsou krepatý. Že oni se až potom fakt jako natáhnou do toho lesku. A je fakt, že prostě tam já vždycky mám úplně vlastně jako, že to je záře, jak se lesknou. A přitom já mám, že jo, spálený od make-upu, teda od make-upu, vlastně, od melíru, úplně vyřízený, ale tam jsou prostě nádherně lesklí. A tady jako, když jdu, tak to už musím, jo, když jsem třeba v Praze, v kadeřnictví, tak tam dělají taky takovou tu foukačku, prostě, že ty vlny mi vydrží opravdu týden. Fakt, jakože týden normálně bych si nemusela mít hlavu a furt mám ty vlny, ale tam to teda jako taky trvá, jo, prostě fakt se s tím vyhraju, s těma vlasama, že normálně to není jenom takový, jakože usušit. No a takže tohle to je jako s těma vlasama. Takže já teďko vlastně si sundám potom tohle, nasadím si tuhle tu tetu si nasadím, počkejte. Tady tu tetu. To mám taky z Japonska, to mám z 20 korunýho obchodu. Já bych to normálně nosila jako bez toho, a když je léto, tak to nenosím, ale já mám takovou další zvláštnost, že když mám mokrý vlasy a není venku prostě víc než 25 stupňů nebo v domě, tak dostanu horečku z toho, a jako jenom na tu chvíli. Jo, nejlepší to je samozřejmě jako takhle. No a tohleto prostě je úplně mokrý pro ně, jo. A to už já nevím, kolikrát už jsem to jako vysoušela, tak a to je pro ně furt prostě jako mokrý. Do toho se nesmí ještě fénovat. No. Chcete se něco zeptat? Už asi budu končit, asi půjdu už na styling. Tam se vám něco chtěla taky říct, nebo ne? Ani nevím. Pusu si namaluju až potom. A ještě budu sušit ty vlasy a ono mi to se hejbe a tak, no, nevím, jestli byste chtěli vidět, jak si suším vlasy, no to asi ne, to už. Myslím, že už jste toho viděli. No, tak kdyby vás něco zajímalo, jak bych vám mohla přispět, já totální jako kosmetický retard, tak se zeptejte. Ok, vidíte, jak jsem nastylovala můj boiler, to je, když už se stylista jako nudí, tak styluje i boiler.
Já jsem původně ho chtěla udělat zlatý nebo nějaký, a pak se mi zase jako nechtěl, jak jsem ho aspoň oblíkla do té provázkový. Tý. A tadyhle mám truhlu, tady jsou moje šminky. Počkej, vidíte? To je truhla, jsem přitáhla z Indie, nevím, co jsem se s tím táhla z Indie, to určitě prodávají všude u Větnamců tady. Nevím, jestli je matná nebo zaprášená, asi bohuji. No a tam mám ty svoje štětce a pudry a tak. Tady mám ty tušky, to jsem vám už ukazovala. Ty se uklid, tak to zavřu a je to do večera tady takhle zavřený. No. Tak, vidíte, už to bylo u mě v koupelně. Žádný dotazy? Nikdo nic nechce? Tak mějte hezký zbytek dne. Ahoj. Jdu na styling. Pokud byste měli nějaký nápad na styling, tak mě ho rychle napište, anebo když začnu vysílat, tak mě ho hned napište a mějte se zatím hezky. Ahoj.